Forma Enterprise, dominance Monstra a těsná prohra Vitality. I to přinesl minulý týden v nejvyšších evropských Valorant ligách. Pátý Valorant eSport přehled začneme již tradičně v EMEA League. Fnatic se po covidové pauze vrátili ve velkém stylu a znovu předvedli 2-0 jízdu. No ale hlava na moje, tady z toho dělá to hratelnou 2v2, teďka se já pozor hlavně na Fulina, který přichází v draftu, a to on si vydal velký pozor, Chronicle to zavírá celé acem. Stejný výsledek svítil i u Vitality, bohužel ale z opačného konce. Twiston padl v těsných hrách proti Navi a francouzská organizace zatím těsně drží místo na playoffs. A Benji ten za chvíli bude prozrazený za pomocí toho vlka, nebo tím, že vystřelí. A rozhodl se vystřelit, to byla lepší volba, než tam jenom čekat, až si ten vlk pro něho hru běhne. Arby mu tam teďka posílal snakebite, ale Benji už se dostává pro ten padlý vandal a mohl by se tady dostat k dalšímu killu. To se mu také povedlo. Quick si ho teďka přes toho točil. Cože? Benji mu se tam line upnul, jo, on to poklikal. Teďka jak kuličky v aimlabech. Poslední to tam zůstává, tak to je barcode a to je ace pro Benjiho. Well play. O něco lépe jsou na tom Enterprise v East Surge. Forma české organizace v minulých týdnech nebyla přesvědčivá, ale nyní konečně došlo na pořádnou jízdu i bez overtimeu. 6 bodů je doma, což znamená posun v tabulce. Jestli někdo vyhrává takové zaklače, tak je to právě Mini. A Mini téma nepříjemný úhel pro Arbyho, to bude mi těžké, a je to Mini, který nakonec našel i Arbyho. Souboj mezi Hitchem a Monstrem vyšel lépe pro Ascent, kteří se vyšplhali na první místo v tabulce. Bohužel Hitch na posledním místě stihne playoffs jen s velkým zázrakem. Nadcházející týden odstartuje tradičně Twiston, který nastoupí proti neporaženým Fnatic. Tento duel si rozhodně nenechte utéct. V sobotu si dáme 3 hry Čechů za sebou, v neděli nás pak čeká souboj Hitche a Enterprise. Na Twitchi budeme živě celý týden, tak nezapomeňte dorazit a podpořit domácí hráče. Valorant eSport přehled ti přináší herní monitory LG Ultra Gear a SSD disky Samsung.